29. minutě spálil obrovskou šanci Tete a bla bla bla. Bla bla bla, co tam ještě mám říct? Zdravím všechny fanoušky z Barcelony. Dnes se pokoušíme tak prohlídku po stadionu. Vážení, tenhle ten šampon, ty vole. Martine, ty jsi toho pustí, jdeš se na mě. Vás čeká... Znova, já tam dám střih, promiň. Zdravím všechny fanoušky z Barcelony. Dnes se mnou zažijete prohlídku stadionu Nou Camp. Pojďte, to dám, to dám. Lehký. Nebude to být lehký. Ale, mohem chudá, dá. Dá. Kádru pohledky mě zajímá. Leží. No. Hezký, tak leží. Tak, uvidím. Martí, ty jsi ještě do jara nenastoupil. Jo, já ti tak říkal, to je ta nejradší. Martíne! Ty jsi do jara ještě nenastoupil, protože máš zlomenou plicní kost, takže mě zajímá, jak to s tebou teď vypadá. Tak momentálně hra už. 55. minuta zápasu s Teplicemi. Děkujeme, Půlky, že jsi nám to teď zkazil, fakt díky. Dneska se zaměřím na teplickýho stopera Alexe Klára.